Gwaihir the Winlord. Tohle je můj nejnovější Commander balíček. Je to pták, tenhle deck je o ptácích. Má Flying a Vigilance a všichni ostatní ptáci v mém balíčku budou mít Vigilance. Pták, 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 egyptský pták, spirit pták, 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 liškopták, zombie pták a pták. Vzhledem k nedostatku ptačích karet, které vlastním, jsem musel doplnit svůj deck i jinýma okřídlenýma potvorama. Gryf, lítající člověk, Gryf, drak, načehranej mráček, drak, lítající člověk, kachní Gryf a došly mi okřídlené věci, takže Shapeshifter, Planeswalker a Merfolk, který se hodil barevně. Pak tu je pár šikovných enchantmentů, několik málo sorcerek a až moc instantů na to, abych ukazoval jeden po druhým. Hlavně to jsou counterspely a card draw. Ještě několik speciálních landů, abych na ně nezapomněl. A jeden smradlavý artefakt. Tak snad to půjde dobře a budu si moc hvízdat. Nazdar.